Protože vyželi jednou, vole, za týden nofinku a má to podobný stejně, vole, zabiju hajzla. To mu řeknu, že mě utrhnu tu paruku z hlavy, vole. No, že jenom nofinku, pryč, jenom to jinak tak drží. Hajzl. A všichni muži si vyželi, vole, všichni moji kamarádi. Jeden kamoš to má tak úplně, vole, fakt, že mu nejde výrobku. Ahoj! Jo, taky jsme v Praze, jo! Taky něco řekni. Já to říkám, že ti to Sparta, jo, Sparta. Zerantu, Sparta. Ne. Modrá, žlutá, zelená, to je Sparta skurvená. Já tady miluju hlavní nádraží, pojď. Já tu kameru jdu tady. Ne, bez blesku, shit! Tady jsem nikdy nebyla v životě. To jsem nikdy nedojela vlakem do Prahy. To vypadá jako Slerova matka. Nemám tetu. Jo, byl jsem dobrý. Vole, to šel.